nebo něco podstatného, aby tamhle někdo zdvihá mikrofon, takže nechcete nám něco říci, nebo poradit eventuálně, nebo doporučit, nebo... Že by to bylo nadlouho, říká paní místostarostka, to radění, že jo? Tak aspoň něco. No, děti se mě nejčastěji zeptají, jestli jsem chodil rád do školy, tak tuhle otázku přeskočme, teda já myslím, že já nějakou vážnější. Takže, pane prezidente, jedno přání tady je? Abyste byl dlouho živ a zdrav. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. Tak máme ještě nějaké poselství tady? Tam, ještě nám zaspívaj taky potom nějakou chvíli, až budeme tady podepisovat, tak nám určitě zahrajou nebo zaspívají, takže to bychom měli taky. Tak já nevím, tak my se budeme podepsat tady, jestli můžeme. Máš tam jeho záda. Jinak tady mám si vzít tady slovo nakonec. My jsme samozřejmě velmi rádi, že pan hejtman, tím bychom chtěli samozřejmě poděkovat, zařadil do programu Město Pacov. Velice si toho vážíme. Doufáme, že toto v nějaké bližší době není poslední prezidentská návštěva. V městě Pacov je přeci jenom doufáme, že pan prezident trvá na své kandidatuře a že přeci jenom ho tady uvidíme v nějaké brzké době, kde doufáme, že toho času nám bude věnováno více. Ale i tak velmi děkujeme za tuto návštěvu a za to, že vedení kraje Vysočina zahrnulo do programu město Pacov. Tak vážení, já tomu rozumím, že teď tady máme dětičkám se podepsat párkrát do památníčku, no na kusy papíru utržený, to ne. To my vám dáme, když tak nějakou kartičku. Vážení teda, jestli se vzdáme toho mikrofonu, tak a budeme si tadyhle sednout, tak děkujeme pěkně za milé přivítání i za tuto krátkou návštěvu. Opakuji, už jsme tady párkrát po tomto náměstí kolem vás tady projížděli, takže máme pocit, že naše město trošku známe a děkujeme pěkně, vážíme si toho, že jste tady, že jste nás přišli pozdravit. Děkujem. Já chci taky moc poděkovat. Děti, netlačte se, aby na to podepisování vyzbylo i na ty starší, kteří se nemůžou takhle mačkat. Pan prezident pár podpisů určitě podepíše a já se těším na vás a přijdu vám alespoň stisknout ruku. Ale děti, nemačkat se, jinak umačkáte pana prezidenta, žádný podpis nebude. Hej! Čau!